nahoru, 3, 4, nahoru a dolů, dotkneme se země. Zvlášť takový, takže tam bylo by jenom pravda co nejvíc, ne? To bych musela stát takhle. To se posrala. Víte, běž tak a jakoby musím mít takhle. A musíš. Takhle se. No tak to tam může být traket, ty vole. Běž tady, běž. A může být takhle. Jakoby hrozně vysoko. Usiluj, Tomáš. Musím tak zůstat, aby se měla moc opřít. Zkus to ty. To se musím. Ne, to není zase tak těžký, ne? Dej ty nohy prostě. Já se jakoby opřu. A já mám prdel tady, kde se naspěchám. No. Vytlač do zádu. A já ti jakoby, ty vole. To nedáme, brouku. Kdyby si dělal prostě letadílko. Takhle. Musíš to držet tady. Ne. Ne. Děláš. Jak bude to strašnou? Natočit yoga challenge. Pojď. Tada. Poslední. To jsem mohla zvládnout, ne? Jsi posrala. To bylo skoro, ne? No, skoro. Ještě jednou. Takže tady to by teda byl celý yoga challenge a napadlo mě, že bych někoho jakože zategovala, i když to není tak, aby to udělalo víc lidí. Koho bych to fakt chtěla vidět, je Vláďa a Hory a Explo a Matuš. Bylo by hustý, kdyby to natočilo třeba Mad Bros, ale to tady to video asi neuvidí. TV Twix, jo. A jestli to viděli kluci z TV Twix, tak to by bylo taky dobrý, kdybyste to natočili. A to tady všechno, takže vás mám ráda a ahoj příště. Ahoj.